Kdybyste měli v průběhu té prohlídky jakékoliv dotazy, nebojte se zeptat, já doufám, že vám budu schopná na všechno odpovědět. Jinak my teda půjdeme tady odsaď od slonu, přes paviány Gelada, přes etiopskou část zoo a budeme končit u žiraf. Mělo by to trvat zhruba tu hodinku. Já se vás vidím. Hotovo. Jdete rozvážit.